Děkuji za uvedení. Jak říkal Honza, budu mluvit o roku 68 především v souvislosti s konceptem společenské samosprávy a rad pracujících. Pražské jaro, jak je známo, je samozřejmě spojováno s demokratickým procesem a s celou řadou emancipačních snah. Dochází ke zrušení cenzury, svobodnému rozvoji v oblasti kulturního života, k rozvoji politických svobod, politický systém se demokratizuje, v ekonomické rovině dochází k určité snaze překonat rigidní systém centrálního plánování. Ale k čemu dochází rovněž je určitý pokus právě nějakým způsobem rozšířit demokracii v rámci těch demokratizačních procesů, rozšířit demokracii a demokratické rozhodování nikoli pouze jenom do té roviny politické, ale zároveň i do sféry ekonomické a vytvořit a realizovat právě ten koncept společenské samosprávy. Jedná se tady v podstatě o radikálnější verzi demokracie, než představuje liberální demokracie, která vlastně prosazuje demokracii v politické sféře, ale nikoli v té ekonomické. Je třeba připomenout, že ten projekt společenské samosprávy byl v roce 68 také programem řady emancipačních hnutí na západě, například byl silně artikulován během května 68 v Paříži a je dodnes předmětem různých teoretických diskuzí a úvah o konceptech tržního socialismu či ekonomické demokracie, například Romer nebo David Schweikert, Richard Wolff nebo Cockshott s Cottrellem, už jsme v rámci ZOKu taky vydali. Ten příklad Pražského jara je nicméně zajímavý v tom, že zde se otázka společenské samosprávy nepojednává v rovině nějakého abstraktního programu, který, jak jsem říkal, na západě existovaly, ale byly v podstatě formulovány velice vágně a obecně. Ale byl vypracován v konkrétních podobách a začal se postupně zavádět i do praxe a mohl být vlastně korigován těmi praktickými ohledy. Bohužel v důsledku invaze se nemohl plně rozvinout a skončil v podstatě v samotném zárodku. Přesto se jedná o pokus mimořádně zajímavý a já se v tom svém příspěvku pokusím nastínit debaty a diskuze, které jeho zavádění a nakonec i potlačení provázely. Byť tento koncept prosazovala i celá řada filozofů, například Robert Kalivoda, Ivan Sviták nebo Egon Bondy, ten se mu věnoval hlavně v té knize, která nedávno vyšla, před rokem už vlastně, to je díl, pracovní analýza, nebo například disident Petr Uhl, který napsal program společenské samosprávy, ale i Karel Kosík a další. Já se v tom svém příspěvku nebudu zabývat těmi aspekty filozofickými, ale pojednám to téma spíše historicky. A budu se opírat především o práci Karla Chovandy, která se jmenuje Zápas o podnikové rady pracujících v letech 68 a 69. Ty rady pracujících, nebo také závodní rady v Československu měly určitou prehistorii, okrajově vznikaly už za první republiky, vznikaly i v tom období poválečném do roku 48, kde měly celkem výraznou autonomii, nicméně ta autonomie byla komunistickou stranou vlastně potlačena a vlastně se z nich stala jenom taková jako takový přívěsek nebo převodová páka politiky komunistické strany, takže vlastně ztratili svoji nějakou, vlastně nefungovaly jako nějaké orgány samosprávy. Pak se ty debaty objevily znova v roce 56, nicméně hlavní období rozvoje těch debat bylo až v 60. letech a to v souvislosti s ekonomickou reformou, která se stala v podstatě vzhledem k situaci hospodářství, které tehdy situace hospodářství, tak jak v Československu byla, která se dostala v roce, myslím, že 63 do stagnace a potom později do vlastně do hospodářské recese, což bylo vlastně ojedinělé mezi průmyslovými státy v Evropě, kde vlastně všechny průmyslové státy po válce velice rychle rostly a Československo vlastně bylo jediné, které začalo takhle stagnovat a vlastně hospodářský klesat. Což vlastně vedlo k tomu, že se ukázalo, že to direktivní centrální plánování není jako, nebo ekonomové se tak jako mluvili o tom, že pokud je třeba rychle industrializovat, tak centrální plánování může mít nějakou vlastně funkci, pokud je třeba rozšiřovat nějak extenzivně výrobu, ale pokud se má přejít na nějaký kvalitativnější
aspekty výroby a modernější, tak vlastně to centrální hospodářství není příliš efektivní a československé jako rozvinutý průmyslový stát právě se na něj jako první ukázalo, že vlastně to není efektivní. Vznikl teda určitý vlastně ten důrazy na kvalitativní aspekt produkce, to je vlastně v základu, se to promítá i ve filozofii do těch konceptů vědecko-technické revoluce, jak ji prosazoval například Richta. Ta snaha nějakým způsobem reformovat to hospodářství, právě když budu mluvit o těch radách, tak chci říct nějaké pozadí, které tomu předcházelo, vlastně vycházely právě z toho, že je třeba nebo směřoval vlastně k určité decentralizace a odmítnutí centrálně plánované ekonomiky a snaha vlastně dát, zbavit měšování strany a politické byrokracie do ekonomického rozhodování a snaha dát podnikům určitou autonomii. A zároveň nějakým způsobem redefinovat ten úspěch podniků, který by se nedefinoval vlastně plněním plánu, ale byl by vlastně definován trhem. Ta zvýšená autonomie by také vedla, měla vést větší odpovědnosti, což mělo být potrženo i tím, že příjmy by se více odvíjely, těch zaměstnanců by se více odvíjely pod vlastně výkonu toho a úspěšnosti toho podniku. Mělo vlastně ten podíl ve mzdě, který by byl na tom úspěšnosti podniku, se počítal, že by třeba až 15% mělo vlastně se nějak odvíjet pod úspěšnosti toho podniku. Čili vlastně komunistická strana se snažila nějakým způsobem vlastně zbavovala přímé moci na tom ekonomickém rozhodování, což je samo o sobě zajímavé. Samozřejmě to nebyla strana jako celek, ale určité její progresivní křídlo. Vlastně by se to dalo rozdělit tradičně prostě konzervativní křídlo a progresivní proreformistické křídlo. Přičemž mezi nimi probíhal samozřejmě nějaký vnitrostranický boj. A přičemž to konzervativní si samozřejmě uvědomovalo, že to zavedení tržního principu a snížení významu plánu, nebo vnímalo zavedení tržního principu a snížení významu plánu jako útok na takzvanou vedoucí vlohu strany. Jiří Hendrich, který byl představitelem toho konzervativního křídla a byl považován oficiálně za číslo dvě ve stranické hierarchii, to vyjádřil poměrně pregnantně takto, cituji. Nebylo by nutné zdůrazňovat vedoucí úlohu strany, kdyby nedocházelo k pokusům snižovat význam vedoucí úlohy strany. Je třeba říci, že u některých soudruhů vznikly v souvislosti s novou soustavou představy podceňující úlohu plánu. Od takových teorií je velmi blízko k popření řídící síly společnosti a státu, kterou představuje strana. To říkal Hendrich na lednovém plénu UVKSČ v roce 65. Je pravda, že strana skutečně nemohla zavést reformy a přitom neomezit způsob ovládání společnosti. Když se vezmeme třeba paměti od Tyšika, tak ten vlastně říkal, že pro něj byla taková určující vlastně věc potlačení revoluce v Maďarsku, kdy vlastně bylo zřejmé, že vlastně jakákoliv snaha nějakým způsobem změnit politicky ten systém, který by útočil právě na vedoucí úlohu strany a prvotně se snažil změnit takovou politiku, by byl odsouzen vlastně k záhubě, proto se snažil jít vlastně tou cestou, že bude reformovat ekonomiku a ta politická změna si vlastně, a ta ekonomická reforma si víceméně vynutí tu politickou reformu. Čili to byla ta jeho snaha vlastně už během vlastně celých 60. let, nebo ta reforma nakonec proběhla byť za cenu mnoha kompromisů. Všichni říkal, že vlastně tomu jeho původnímu návrhu to odpovídalo zhruba ze čtvrtiny. Nicméně ten systém se začal tím řídit už zhruba v roce 66. Bylo dosaženo v zásadě následujícího. Plán ztratil svou přímohoucnost, na začátku roku 67 byl zrušen direktivní charakter plánu, podniky teď dostávaly nikoli příkazy, ale spíše návrhy, co by měly vyrábět. Postupně se rušila kontrola cen, to byly předtím stanovený direktivní zadra. Dosud byly prakticky všechny ceny stanoveny centrálně. Nyní se stále více cen mohlo v určitém rozmezí pohybovat a některé se řídily trhem úplně. Zdanění podniků bylo sjednoceno, státní subvence začaly mizet a některé neekonomické výroby v důsledku toho zavřely své dány. Začal se nahlodávat i monopol zahraničního obchodu. Nicméně třeba říct, že v roce 68 byl vliv na život obyčejných lidí, v podstatě vliv té reformy v podstatě zanedbatelný.
Ta konzervativní část strany, ta nesla tenhle vývoj samozřejmě nelibě, nicméně v tom vnitrostranickém souboji prohrála a 5. ledna byl zvolen Alexandr Dubček prvním tajemníkem. To reformní snahy urychlilo a bylo rozhodnuto vypracovat nový akční program strany. Následně pak rezignoval 22. března 68 Novotný. Konzervativci se tedy odpocitli v defenzivě a v podstatě panovala shoda, že reforma je nutná a určující rozdíl, který separoval různé proudy toho, nebo různé, který vlastně v rámci toho progresivního proudu se vlastně rozdělili dva takové základní proudy, které se lišily v odpovědi na otázku, kdo by měl být nositelem změn. A zde tedy vlastně rozlišit dva přístupy. Jeden věřil ve schopnosti a znalosti svícené intelektuální elity uskutečnit potřebné změny ve prospěch obyvatelstva. Ten zde v politické sféře lze tento přístup nazval liberální, ve sféře hospodářské technokratický. A druhý přístup vlastně říkal, že ať už mají reformátoři jakékoliv záměry, nebo jsou sebeschopnější a sebeznalejší k tomu, aby se změny ve společnosti uskutečnily od základu a radikálně, aby šli na kořen věci, museli uskutečňovat asi samé, nebo by to samo. A ten druhý proud se označit jako radikálně demokratický. A můžeme teda rozdělit třetí proud, který můžeme označit jako konzervativní nebo dogmatický, který vlastně prosazuje rozhodování státu a politické byrokracie a chce vlastně nechat vše při starém. Pokud jde o ten technokratický proud, tak vlastně se teďka budu zabývat kritikou toho radikálně demokratického proudu směrem vůči tomu technokratickému. Podle těch radikálních demokratů vlastně hrozilo to, že kdyby se uplatil ten technokratický, takže by vlastně došlo k nahrazení byrokratické elity nebo politické elity tou elitou technokratickou nebo manažerskou, aniž by došlo k nějakým fundamentálním změnám mocenské struktuře. To technokratické řízení by asi vedlo v ekonomické rovině k lepšímu způsobu hospodaření, než pokud ekonomiku řídila ta nekompetentní politická byrokracie. Nicméně, co se týče demokratizace, nevedla by k větší účasti lidí na tom samotném procesu, nevedla by prostě k větší demokracie, jenom by vlastně ta elita byla nahrazená jinou elitou. Prostě politická elita by byla nahrazená tou technokratickou nebo ekonomickou elitou. V tomto směru právě kritizoval ten manažerismus, jak se tady říkal, nebo technokratismus, říkal právě nezmiňovaný Egon Bondy, nebo i Robert Kalibody a další, kteří právě prosazovali ten koncept společenské samosprávy a můžeme řadit do toho proudu těch radikálních demokratů. Bondy to vyjádřil vlastně tu dichotomii velice trefně, když říkal, buď se budou lidé řídit sami, nebo budou řízeni. Citát. Ta diskuze mezi technokratickým a samosprávným řízením se začaly výrazně odvíjet od jara roku 68 a byla do nich silně zapojená inteligence, která vlastně během 50. let byla upozaděna a od začátku 60. let se začala prosazovat vůči právě politické zkusnatělé byrokracii. Rovněž například studenti podporovali ten koncept společenské samosprávy a výrazně a velmi významně prosazovali také odbory. Zejména Deník práce, což byl deník odborového hnutí, držel širokou kampaň prosazování samosprávy s co nejširšími pravomocemi pro pracující, a diskuzi zahájil tím, že položil vlastně tu otázku vlastně takovou vyostřenou formou článku dělnické rady nebo manažeři. Čili vlastně ten koncept těch rád vlastně existoval dva koncepty, jeden ten technokratický, jeden ten samosprávný, k tomu se pak budu vyjadřovat později, v čem se vlastně přesně lišil. Tu myšlenkou rád pracujících nebo prostě té společenské samosprávy se zabývala i vláda, která v podstatě schválila tu verzi těch rád, kterou bychom mohli označit za technokratickou. Nicméně ten radikálně demokratický trend mezi intelektuály a hlavně mezi intelektuály v té době převládal a inteligence stále výrazněji prosazovala. Na stránkách práce ji prosazoval například Pavel Ernest nebo sociolog Jaroslav Slejška, pak ten koncept prosazoval třeba Miloš Bárta, Pavel Machonin, František Šámalí z právnické fakulty nebo Rudolf Kocenta z Výzkumného ústavu národohospodářského plánování. Zároveň to byly filozofové, jak jsem říkal, byl to například Robert Kalibody, který
zdůraznil, cituji, nutnost doplňovat formy nepřímé demokracie, které se už široce diskutovaly, formy demokracie přímé, a cituji, postupně přetvářet socialistickou samosprávu. A ty by podle Kalibory měly zajišťovat právě ty podnikové rady. Kalibora doslova říká, podle mého názoru nelze rozvíjet novou ekonomickou soustavu bez podnikové samosprávy, bez systému podnikových rad. Jinak by se nová soustava mohla zvrhnout manažerský systém v ekonomickou nadvládu technokracie. V tom asi také spočívají některé spontánní obavy dělnictva před novou ekonomickou soustavou. Konec citátu. Můžeme říct, že z hlediska radikálních demokratů představoval ten manažerismus a technokratismus určité nebezpečí, především právě ve spojení s neexistující odborovou ochranou, protože je dost možné, že kdyby manažeři byli nuceni vlastně efektivizovat tu výrobu tak, aby ten podnik prosperoval podle tržních principů a zároveň by byly nedostatečně chráněny ty práva vlastně těch zaměstnanců a ty zaměstnanci by v těch radách měli vlastně jenom menšinu, což právě byly ty technokratické návrhy, jak by ty rady měly vypadat, tak by vlastně hrozilo, že ty manažeři by začali vlastně vnímat ty pracující a aby získali větší příjmy. Na toto nebezpečí poukazuje například právě taky Egon Bondy v jednom článku z 1968, kdy říká toto. Při realizaci nové ekonomické soustavy navrhované profesorem Šikem zůstává dělnická třída bez jakýchkoliv sociálních záruk. Je třeba velmi bedlivě dbát na to, aby takové záruky zde byly. Nebudou-li totiž záruky ekonomických zájmů, nebudou ani záruky jejich zájmů politických. Demokracie či politické občanské svobody, které nejsou podloženy reálným uspokojením životních potřeb a zájmů nejširších vrstev pracujících, nemohou mít stabilitu ani dlouhého trvání, jsou demokracií a svobodami pouze pro sociálně zvýhodněné skupiny obyvatelstva, tedy nikoli skutečnými demokratickými svobodami, ale liberalistickou třídní karikaturou. Demokracie, která je vnášena pouze zhora, která neusiluje o probuzení maximální aktivity a iniciativy nejširších vrstev lidí, taková zhora demokracie se nemůže nikdy udržet a nemůže přinést výsledky, které od dnešního obrodného procesu všichni požadujeme. Pokud by dělnické samosprávy měly být pouze fíkovým listem pro manipulaci pracujících ze strany managementu, a tato obava tu je, zvláště po zkušenostech naší vlastní minulosti, co se například stalo s odbory, i po zkušenostech z Jugoslávie či Polska, pak je nutno již včas uvažovat nejen o formách dělnické samosprávy, ale též o formách dělnické sebeobrany. Usilovat i o vytvoření stávkových fondů, jak už v některých nejsilnějších podnicích se děje. Podobně se vyjadřoval vlastně i Ivan Sviták, nevím, jestli to má smysl ty citáty zde všechny uvádět. Myslím, že ta kritika ze strany těch radikálních demokracií v určité technokracii je z toho vlastně poměrně zřejmá. Podobně například historik Karel Bartošek, který publikoval otevřený dopis dělníkům Československa, v němž vybízal právě vytvoření samosprávy. Podle něho výměna vedoucích osobností byla důležitá, ale nezaručovala další pokrok demokratizačního hnutí. Zastavit se v tomto bodě by vedlo pouze ke vzniku nové byrokratické oligarchie v uvozovkách, byť několika stran. Bez konkrétních kroků dělnictva, psal se dále dopise, se jí svoboda tisku zredukuje na možný ornament nového osvícenějšího byrokratického systému. Co je skutečně zapotřebí, je urychlená volba a práce dělnických orgánů samosprávy. Tento text vyšel v Reportéru. Mimochodem poté, co ho autoré významné noviny odmítli publikovat, aby v uvozovkách nevyprovokovali masy. Ale ty kritiky přicházely vlastně z druhé strany, například v tom samém časopisu na to reagoval tehdy Václav Klaus, v podstatě z technokratických pozic. Ten teda dostával názor, že více než společenská samospráva je důležité, aby se lidi osvobodili od, cituji, od naprostého nedostatku uspokojování materiálních potřeb, a k tomu byli podle Klausa absolutně nezastupitelní dobří manažeři a dobří technokraté. Vlastně ta otázka, že by podniku měli vládnout schopní manažeři a technokraté, tam vlastně panovala i shoda, ale co vlastně ty proudy rozdělovalo, bylo otázkou, komu budou ti manažeři a technokraté odpovědní, a to vlastně dělalo ten reformní proud na technokraty a ty radikální demokraty. Zda budou kontrolováni odpovědní někomu z vlastních řád, nebo zda budou kontrolováni ze zdola. A
Další prostě věc, která rozdělovala ten technokratický a demokratický proud, byl jejich názor na složení těch rád, zda prostě ti zaměstnanci tam mají mít většinu nebo třetinu, nebo jaký mají mít vlastně zastoupení a jaký by byly konkrétně kompetence těch rád. Postupně začaly vznikat oficiální dokumenty, které povahu těch rad nějak během toho roku 68 konkretizovaly a vlastně vidíme, že tam dochází k určitému posunu od toho technokratismu právě k té koncepci té společenské samosprávy. Jedním z prvních dokumentů, který se snažil nějak jako vlastně formulovat, jak by ty rady měly vypadat, tak byl dokument Státní komise pro řízení a organizaci, který vlastně byl takovým vyjádřením té technokratické alternativy. A byl formulován teda v březnu 68 a zastával takzvanou třetinovou koncepci, že by teda zaměstnanci měli vlastně v tom podniku mít třetinu pasů. A neříkalo se teda těm radám ještě rady, ale jmenovalo se to kolektivní orgány. A i ty jejich pravomoce byly vlastně podle tohohle návrhu poměrně omezené. Mohli jen doporučovat jmenování a odvolání ředitele. Samostatné jmenování těch ředitelů byla ve otázkou ministerstva. V dubnu, vlastně o měsíc později, byl přijat akční program KSČ a ten tu otázku posouvá zase opravdu dále, ale je vlastně ještě pořád poměrně vágní. Nicméně uvádí doslova, že cituji, celý kolektiv pracujících, který nese následky, v smyslu výsledku hospodaření podniku, musí ovlivňovat jeho vedení. Konec citátu. Musí být vytvořeny demokratické orgány s určitými právy vůči managementu a že budou taky tvořit zvolení představitele pracovního kolektivu plus lidé zvenčí, aby ochránili celospolečenské zájmy a zaručili tak odborné a kvalifikované standardy rozhodování. Konkrétní detaily se pak měly později upřesnit. Ty diskuze o akčním programu nicméně ukázaly, že tam třetinová koncepce navrhovaná tou státní komisí vlastně už nedostačuje a že veřejné mínění se postupně stále více přesouvá od toho technokratického pojetí rád k tomu samosprávnému. A vlastně tímto směrem se posouvá i vývoje názory Otty Šika, který byl hlavní autor těch ekonomických reform v roce 68. Já ten jeho vývoj lehce jakoby nastíním. Například v roce 63 Otta Šik psal, cituji, že výrobci se nemohou podílet na řízení bez dostatečné úrovně znalostí a jejich účast na řízení je omezené jejich poměrně dlouhou pracovní dobou a jejich poměrně úzkým kolem znalostí. Čili vlastně k tomu byl konec citátu. Takže byl vlastně k tomu poměrně skeptický. Nicméně, když prakticky začal řešit otázku, jakým způsobem vlastně zbavit tu politickou byrokracii toho, aby tam volila vlastně do těch podniků ty neschopné ředitele, tak prostě musel řešit otázku, jak se jich jakoby zbavit a vlastně tohle bylo i jako jedno z největších překážek těch reform a bylo zřejmé, že odstraní sama byrokracie. Takže bylo vlastně nutné nějakým způsobem postrčit nebo odstranit prostě z jiného směru. A právě zdůrazňuje komanda, vlastně z tohohle důvodu byla ta koncepce rad s co nejširšími pravomocemi a s co nejvyšším zastoupením dělníků a zaměstnanců prakticky přitažlivá i pro ty, kteří se zdráhali podpořit tu radikálně demokratickou alternativu učiní sama. A prostě, ať už měla jakékoliv nedostatky, tak rady pod kontrolou pracujících by měly pravomoc vyhodit ty neschopné manažery, vlastně zbavit tu konzervativní politickou byrokracii přímého vlivu na chod těch podniků. A konec konců ty bezprostřední zaměstnanci, jejichž příjem se měl odvíjet právě od hospodářské situace toho podniku, byli motivováni tím, aby tam navolili někoho schopného. Ty volby do těch jednotlivých rad probíhaly, tak já pak řeknu nějaké konkrétní data, jak vlastně ty lidi volili, což myslím, že je docela zajímavé, protože to do jisté míry vyvrací určité námitky a předsudky, které jsou vůči těm radám a vůči schopnosti vlastně lidí si volit nějaké své představitele mnohy znáše. Ten zájem vlastně technokratů a radikálních demokratů se tak vlastně začal propojovat, že vlastně když technokrati chtěli ty schopné manažery tam dosadit, tak právě naráželi na tu otázku, jak je teda odstranit a vlastně se posouvali, vlastně se ty technokrati posouvali buď teda
buď se teda vraceli zpátky té konzervativní politické byrokracie, nebo se právě přesouvali na stranu těch radikálních demokratů. 5. dubna, když se vrátím Kotovi Šikovi, tak vlastně začal už prosazovat myšlenku, že by vedení podniku nebylo jmenováno Národním shromážděním, jak prosazoval původně, ale přesunul tuto odpovědnost na orgán, který by byl zvolen pracujícím. Vlastně se teda posunul, nebo prosazoval ještě vehementně to decentralizované řešení a měl zájem na, byl jmenován teda místopředsedou vlády v Černíkově vládě a byl v té vládě jeden z těch hlavních, který prosazoval zavedení těch samosprávných orgánů. Důchodem i třeba Josef Smrkovský napsal v té době Rudém právu, že je třeba, cituji, urychleně ustavit demokratické orgány na závodech. Následující den přednesl Otašek v prehrabaném shromáždění Československé ekonomické společnosti, kde představil detailnější návrh struktura působení rad a v něm ještě dále modifikoval své původní technokratické názory. Vytýčil zde vlastně tři možné alternativy. První, která odpovídá preferencím byrokracie a kterou je, aby převážnou část těchto orgánů tvořili pracovníci jmenovaní ústředními orgány. Což by prostě byly dosazovány ze dvora. Druhou, která odpovídá tomu manažerskému konceptu a která představuje, cituji, určité tendence simulace kapitalismu, konec citátu, ale podle Šika je třeba jít jinou cestou, vlastně ta třetí, a navrhl ten termín rady pracujících, který se ujal a který by podle jeho návrhu, cituji, stály nad vrcholným managementem podniku. Jak by to konkrétně mělo vypadat? Podle té Šikovy představy by rady pracujících vypadaly následovně. Tvořilo by je 10 až 30 členů volených převážně pracujícímu podniku. Ve velkých podnicích, určitě, kde pracují ve složitých technických či běžných podmínkách, by někteří jejich členové 10 až 30% měli tvořit nezávislí externí odborníci. Ale i ti by měli být voleni členy rád z podniku samého. A ve zvlášť významných případech, kdy stát, banka či jiné podniky poskytly danému podniku dlouhodobé úvěry, by mohly být i tyto aktéři v radě pracujících zastoupení. Zatímco tedy původně Šik prosazoval tu třetinovou koncepci, kde by pracující měli v radách pouze třetinu, nyní prosazoval, aby měli většinu. Vysvětloval to zavedení rad Šik takto. Zavedení rad pracujících, které by vytvořili u dělníků a ostatních pracujících pocit a vědomí, že opravdu mohou přímo a bezprostředně ovlivňovat vývoj podmínek, na nichž je závislý jejich život, jejich nejvlastnější sebeuplatnění. Jen pomocí takové demokratizace překonáme dnešní stav odcizených pracujících od jejich podniků, vytvoříme předpoklady pro definitivní překonání byrokratického řízení výroby a učiníme z pracujících skutečné nositele socialistické demokracie. Citátu. Dva týdny po tom Šikově projevu na Malém shromáždění ekonomické společnosti a vlastně nedlouho po kritice již podrobilo plénum KSČ vládu, schválila vláda tzv. Rámcové zásady ustavování těch rad pracujících. Bylo to 6. června publikovány, pak byly 29. června. To je vlastně další vlastně z té řady dokumentů, než byla teda ta komise, pak akční program, teďka jsou to v červnu ty vládní zásady. Ty v zásadě vycházely z toho Šikova návrhu, nicméně poněkud otupily jeho radikálnost a technokratický aspekt byl více posílen. Většina rozhodování by podle těch vládních zásad zůstala v rukou managementu, ale rada by na základě otevřeného konkurzu rozhodovala o tom, kdo tento management tvoří. Už to samo o sobě ale znamenalo určitý vlastně zlom vůči dřívější situaci, kdy nomenklaturní jmenování byla před veřejností většinou světa. Ředitel by byl zvolen na specifikovanou dobu, zásady doporučovaly 6 let, aby měl jako prostor pro nějaké dlouhodobější rozhodnutí. A v tomto období ho mohla rada odvolávat jen za porušování právních předpisů či za nesprávné řízení podniku vedoucí k výraznému zhoršení ekonomické situace. Zároveň by rada rozhodovala o platu a prémiích vrcholového managementu, o čemž dříve rozhodovala ministerstva. Rady by také měly veto nad velkými investičními projekty. V řadě dalších aspektů pak měly jen právo poradní s odkladným vetem a mohli jako v úvozovkách posuzovat koncepci rozvoje podniku, zaměření investiční činnosti, rozdělování hrubého důchodu, systém řízení, organizaci odnic podniku a roční uzávěrku,
Nicméně, když by byla nějaká neshoda v těchto věcech mezi managementem a radou, tak ten management to měl nějak jakkoliv přepracovat, ale když by prostě rady dál nesouhlasili, tak vlastně to poslední slovo měl ten management. Čili to vlastně bylo posílení toho, v tomto ohledu posílení té spíš technokratické, té technokratické verze. A v tom taky tvý hlavní rozdíl mezi tím, jak byly ty rady deklarovány v těch vládních zásadách a mezi tím, jaké formy a pravomoce rád vznikaly později jednak v dalších dokumentech, jednak vlastně v praxi. A ta další pojetí měla právě zase blíže k tomu samosprávnému modelu a dávala právo rozhodovat i o těch zmíněných otázkách těm radám. Takový byl například návrh vlastně fungování rad v ČKD, v pikových závodech a ve Škodě Plzeň. Vlastně ještě dřív, než ty zásady byly publikovány, jako prozatímní s tím, že se později schválí zákon o socialistickém podniku, nicméně vlastně ještě předtím, než byly publikovány, tak začaly vznikat ty rady do jisté míry spontánně. To právě byl případ té ČKD a té Škodovky Plzeň. Tam vlastně už na začátku června vzniklo takový přípravný výbor, který měl zavést tu samosprávu. Z těch důležitých bodů, které se tam objevily, tak bylo to, že se počítalo nejenom se zavedením té rady samosprávy, ale i s takzvaným shromážděním pracujících, což měl být vlastně nejvyšší orgán v tom závodě. No, když se vrátím k té Bondyho pracovní analýze, tak právě tady tom orgánu taky mluví. To shromáždění mělo jednak schvalovat stanovy toho samosprávného systému a volit a v případě potřeby odvolávat i ty členy rady a rozhodovat některé otázky, zejména rozdělení hrubého důchodu a výroční závěrky. Dále také obsahovala určitá ustanovení, které měly zabránit tomu jako vzniku kasty nějakých profesionálních samospráv. A omezovala vlastně to členství v radě na 3 roky bez možnosti znovu zvolení. Podobně to bylo v radách Škody Plzeň, která zahrnovala 45 000 zaměstnanců. A zde teda proběhly volby do těch rád a byly formulovány volební principy. Vlastně můžeme bez nadsázky říct, že to byly od roku 46 nejdemokratičtější a nejsvobodnější volby. Volební právo měl v podstatě každý zaměstnanec, který tam pracoval aspoň rok. Kandidovat mohl každý zaměstnanec, který lidem. Ne. Netuším. A volen mohl být každý, kdo tam pracoval aspoň 5 let. Byly tam vytvořeny takové jako volební obvody a volilo se dvoukolově. Ta nominace kandidátů nebyla nijak vlastně omezená, kromě toho tam teda museli teď pracovat a byla otevřená všem. A ta rada řídila rozpočet podniku, rozdělení důchodu, mzdy, platy, podíl na zisku pro management a podobně. Zajímavý je se podívat, jak ty volby dopadly. Protože, jak jsem říkal, to vlastně dodací do jisté míry námitky, které se vůči samosprávě, které vůči tomu konceptu společenské samosprávy byly vedeny. Mezi tyto námitky patřilo zejména to, že ty rady budou nekompetentní a že budou prosazovat pouze krátkodobé zájmy a že z hlediska hospodaření za třetí to vlastně nepovede k větší efektivitě. Ty výsledky voleb i ty následky toho hospodaření nic takového neukazují. Většina těch členů zvolených byly převážně vzdělaní lidé s významným procentem technické inteligence, což svědčí o tom, že ty dělníci se vůbec nějak nezdráhali se nechat reprezentovat vlastně technickými kádry, když to nebylo. A rozhodně nehrozilo, že se bude ta rada nějak nekvalifikovaně vměšovat do té manažerské práce. Také se nepotvrdily obavy, že by jako velice nějak výrazně prohráli komunisté. Ti tvořili nakonec zhruba 2/3 členů té rady.
A vlastně podobné proporce se replikovaly v těch dalších radách, které vznikaly. Zároveň se ani nepotvrdilo, že by to samosprávné hospodaření bylo nějak neefektivní, nicméně ty rady fungovaly tak krátce, že se vlastně nedá, že tohle není jako nějak průkazné. Obecně k tomu, jak vlastně ty rady byly složeny, když tak nějak mimo prostě různé rady, jak asi zhruba procentuálně tam byla nějaká část zastoupena, tak ti pracující měli většinou 66 až 80%. 70% bylo ve věkové skupině 35 až 49 let. Něco přes polovinu, 52% byli členové KSČ. Předtím ty výsledky se týkaly též škodovácké rady, tohle je vlastně průměr. Na 70% členů tvořili technici a střední management. Dělníci pak obsadili něco počítačního míst. Vznikl taky určitý paradox, protože vlastně co se vzdělání týče, byly ty rady lépe kvalifikovaní než sami podnikoví ředitelé, kteří byli dosazováni tou politickou nomenklaturou. Zatímco ty zvolené rady, tak tam 29% lidí mělo vysokoškolské vzdělání, tak ti ředitelé dosazováni politickou nomenklaturou měli vysokoškolské vzdělání jenom ve 20% případů. Čili vlastně ta námitka, že by ty rady byly nekompetentní, se ukázala jako lichá. A ukazuje to taky, že vlastně ty dělníci cítili, že ty jejich zájmy, jakožto vlastně de facto spoluvlastníků, budou v těch radách lépe prosazovat vzdělaní odborníci, než lidi z jejich kruhu. Když se ale volilo do odborů, tak zase volili spíše dělníky. Zajímavá je taky podpora nebo názor veřejné mínění. A jakou měli podporu rady v veřejnosti. Podle průzkumu, které prováděl Dragoslav Stejška, tak 53% veřejnosti se přiklánělo k radám, proti bylo pouze jenom 10% a 33% bylo indiferentní. Pokud se ale dělali ty průzkumy přímo v závodech, tak to procento těch pozitivních názorů se pohybovalo mezi 85 až 93% a proto to negativní hlasů bylo pouze mezi 3 až 5%. Z toho stejškového výzkumu vyplývá, že kladný názor na rady významně pozitivně koreloval s dosaženým vzděláním. Procento stoupalo o 26% u lidí s neukončeným vzděláním až po 71% u vysokoškoláků. Tento růst byl spíše na úkor nesouhlasných názorů, na úkor indiferentů, jejichž procento zároveň klesalo z 67% na 11%. Ze všech sociálních profesních skupin měli nejpříznivější názor na rady kvalifikovaní dělníci a inženýrsko-techniční pracovníci, u těch to bylo 62%. U inteligence, ty technici byly zahrnuty v širší kategorii inteligence, u této skupiny se objevilo ne nejvíce příznivců rad, ale i největší procentových odpůrců, a to bylo 15%. Slyška soudí, že to vysoké negativní procento lze přičíst administrativním pracovníkům a těm pracovníkům ve vedení a v různých aparátech, jejichž funkce neodpovídaly jejich dosaženému vzdělání a řada z nich cítila existenční obavy. Poměrně zajímavé je, že ze všech pracovníků v průmyslu byly radám nejméně nakloněni nekvalifikovaní dělníci. I oni však preferovali ze 46%. Nicméně 44% z této skupiny dalo nevím. Z těch slejškových dat nicméně nelze odvodit, zda respondenti preferují tu technokratickou verzi rád, anebo tu samosprávnou koncepci rád. Jiný výzkum provedl Miloš Bárta a ten to vlastně v tomto ohledu upřesňuje a ukazuje, že jeho vzorek, podle těch výzkumů, větší vzorek respondentů tíhl k samosprávné koncepci, pouze manažeři upřednostňovali technokratickou koncepci. A to ze 48%. Nicméně i u těch manažerů 37% dávalo přednost té samosprávné koncepci, což je poměrně vysoké číslo. Veřejná podpora teda byla poměrně výrazná, a vlastně co chybělo, tak bylo uzákonění těch samosprávných rád. A čekalo se právě na zákon o socialistickém podniku, který by vlastně tohleto všechno nějakým způsobem dal na papír a nějakým způsobem to formuloval. V srpnu 68 už kolovalo vlastně paragrafované znění toho zákona
který měl upravovat to postavení, právní postavení rád. A předpokládalo se, že bude symbolicky schválen 28. října 68. Takže vlastně slavíme i výročí neschválení pracujících. V důsledku invaze ale samozřejmě došlo ke zbožnění projednávání toho zákona a navíc vláda, která vlastně taky to nebyla nějak jednotná, a vlastně ti zastánci opravdu toho silného konceptu samosprávy byli výrazně v menšině, prohlásila, že by rady neměly vznikat. Nicméně pak následovala veliká kritika veřejnosti a odborů a vláda se vrátila teda k původnímu názoru a v listopadu se předpokládalo, že by zákon mohl jít do Národního shromáždění v lednu a mohl by začít platit 1. dubna 69. Předseda vlády Černík předpokládal, že by mohl být předložen do konce března. UVKSČ na plenárním zasedání v polovině prosince zavázalo své členy do federální české a slovenské vládě, aby zajistili předložení návrhu v prvním čtvrtletí. Ten návrh zákona byl teda další, vlastně třetí a čtvrtý významný dokument týkající se rád v tom roce 68. První byl teda ten dokument státní komise pro řízení a organizaci, druhý byl vlastně akční program. Třetí ty vládní zásady, čtvrtý by byl tady ten socialistický zákon o socialistickém podniku. Ten vlastně ve srovnání s těmi vládními zásadami se zase o něco víc posouval k tomu konceptu samosprávy oproti tomu technokratickému, který zastávaly ty vládní zásady. Vylepšil nejrůznější samosprávné prvky, odstranil dvojznačnosti a doplnil další body, takže vlastně celkový výsledek posiloval ten samosprávný charakter. Posílil zastoupení pracujících v radách. Vrcholové vedení bylo z členství v radě vyloučeno jednoznačně. Zatímco ty vládní zásady nebyly tak kategorické. Členství externích odborníků bylo omezeno na 20% oproti předchozím 30%. Zachoval vlastně všechna práva, která byla obsažena v těch vládních zásadách a připojil další, zejména záležitosti dlouhodobého vývoje podniku a hospodářské politiky, schvalování výročních závěrky, rozdělení důchodů. A rady také měly rozhodovat o zakládání či spoluzakládání nových podniků. Výsledkem by teda vlastně bylo, že ty podniky by byly jednak teda, že by to hospodářství bylo decentralizované, podniky by se mohly chovat autonomně a zároveň by byly řízeny společenskou samosprávou. Nicméně do toho přišla invaze. Podle těch vládních zásad, ještě se vrátím k těm vládním zásadám. Podle těch vládních zásad vlastně ty rady mohly vznikat vždycky nějakému konkrétnímu datu a byly stanoveny data 1. července, 1. října a 1. ledna. Pak dál nějakých těch. A vyšly někdy, myslím, 26. června, takže vlastně toho 1. července mohly vzniknout jenom ty rady, které vlastně na nic nečekaly, už se ještě předtím vydání těch vládních zásad začaly nějakým způsobem formovat. Čekali teda na to požehnání ze strany vlády. V létě, teda toho 1. července, tak vznikla pouze necelá 20 rád. Do konce roku se však počítalo se založením 350 rad v 350 podnicích. Do toho ale teda přišla ta invaze a ty staré konzervativní byrokratické struktury, které vlastně už byly fakticky na lopatkách, tak ta invaze dodala struhy a podpory. A vlastně se i urychlil ten proces, kdy se vyprazňoval ten technokratický proud. Ty zastánci toho technokratického proudu se museli vlastně buď přiklonit zpátky na stranu té konzervativní byrokracii, nebo se víc posunout k té radikální demokracii. Vlastně žádná střední cesta nebyla, to prostě zápas mezi revolucí a kontrarevolucí. Kovanda k tomu říká vlastně liberální a technokratiční reformátoři se tak museli připlnit buď na jednu nebo na druhou stranu. Ocitli se uprostřed dvou tlaků, na jedné straně odráželi proti reformní útoky byrokratických sil a Sovětského svazu, na druhé straně se izolovali od populární podpory radikálních demokratů, bez nich nemohli přežít. Čistě liberální a technokratické pozice následně erodovaly. Co je důležité v této souvislosti zmínit, je skutečnost, že cesta k politickému pluralismu se vlastně zablokovala, takže vlastně prioritou, jak uvádí teda Kovanda, bylo přetvořit prostřednictvím rad samotné podniky vlastně pilíře demokracie.
politický význam rad, když si radikální demokraté uvědomovali po celou dobu, začali uznávat i ti liberálové a technokraté, kteří nechtěli spojit svůj osud s byrokracií. Konec citátu. Naopak ty byrokratické síly viděly v radách možný problém do budoucna, protože vlastně v tu dobu jich, jak jsem říkal, vzniklo jako málo, ale bylo plánovaná celá řada těch dalších rad měla vznikat. Začali proto vytvářet překážky pro vytváření těch rad. Na konci října vláda vydala prohlášení, v němž oznamovala, že, cituji, není účelné tento experiment dále rozšiřovat, což byl vlastně pokus se těch rad nějak jako zbavit, jejich počet narůstal, a zachránit právě ohroženou byrokracii. A ona právě říká, že vlastně to prohlášení jasně ilustrovalo ústup vlády od jednoho z pilířů ekonomické reformy a vlastně i od akčního programu a vlastně i od šest neděl starého vládního programu z 13. září. Na to zase byl velký nátlak veřejnosti a odborů a předseda vlády Černík pak jako napsal, že se vlastně jedná o vzorkách nedorozumění. I tak se ale vlastně to zakládání těchkrát zpomalilo. Prohlášení vlády totiž pomohlo té ekonomické byrokracii, aby v řadě případů dosáhla svého. Zřízení rady totiž vyžadovalo souhlas nadpodnikového sdružení, jehož byl podnik členem. Ředitelství těchto sdružení teď měla silnější ruku a mohla souhlas odepřít. Některé rady, které byly ve stádiu příprav, proto nevznikly. V polovině srpna, jak jsem říkal, se počítalo ve 350 podnicích se založením rady k 1. lednu 69. V září nicméně toto číslo kleslo na 280 a nakonec reálně jich vzniklo pouze 120. I tak, ale tyto rady reprezentovaly 800 000 lidí, což bylo vlastně obrovské číslo, když se jako vezmeme v dnešní době různé pokusy o ekonomickou demokracii a různé jako skupinky, tak to jsou v podstatě marginální ostrůvky, ale 800 000 lidí už je vlastně dost významné číslo. A co bylo důležité, bylo taky to, že se ty rady začaly organizovat, což původně vlastně ani nebylo nějak v plánu, že se začaly organizovat horizontálně. Že se začalo mezi nimi vytvářet určitá síť vztahů a snaha vlastně vytvořit nějaký stálý orgán, který by prostě nějak zastřešoval ty rady a byl prostě volaný těma radami. Byla vytvořena i 23 člená koordinační skupina, která měla takový orgán vlastně nějak vytvořit nebo prostě připravit jako jeho vznik. Nicméně vláda, která už vlastně se posouvala stále s tím konzervativnějším pozicím, tak se proti vzniku takové struktury ostře postavila a protože v cítila vlastně možnost nějaké paralelní mocenské struktury. V březnu 69 premiér Černík prohlásil, cituji, nepočítáme samozřejmě s vytvářením horizontálních či vertikálních organizací a sdružováním podnikových rad. Nevidíme v nich tedy zárodek nějaké mocensko-politické struktury. Vlastně vznikla dost významná mocenská struktura, která by teda reprezentovala 800 000 lidí a která by fungovala vlastně demokraticky, což nebylo jako zájmu těch konzervativních skupin. Bylo by prostě protiváhou té moci byrokracie a by schopná vlastně bezprostředně a poměrně pružně a i bezprostřední zájmy lidí. Co je taky zajímavé, bylo, že vlastně došlo k určitému propojení studentů a dělníků, což se třeba v Paříži v květnu vlastně marně pokoušeli, tak za té situace, té okupace roku 68, vlastně k tomuto propojení začalo k němu docházet. A studenti v listopadu už zahájili třídenní okupační stávku, v níž formulovali takzvaných 10 bodů. A mezi nimi bylo i, cituji, že požadovali, že bude pokračovat vytváření rad pracujících jakožto orgánů samosprávy. Což byl požadavek, který byl vytyčen po té, co se vláda právě snažila vznikání rad zabránit a potom vlastně reakce na to. Pracující v továrně zase přijali desítky rezolucí na podporu studentské stávky. Studenti a dělníci vydali společné prohlášení, kde odsoudili pomalý postup při schvalování zákona o socialistickém podniku, který měl definitivně uzákonit právě tu koncepci politické samosprávy. Žádali také, aby bylo umožněno týmu dělnických zástupců a podniků a československých ekonomů vypracovat alternativní ekonomický program, takzvanou alternativu k neexistujícímu programu vládnímu. Tento požadavek byl možná jen pokusným balonkem, ale představoval záměr rozšířit vlastně dosah samosprávy pracujících z výrobního procesu, kde byla zakotvena v radách,
i do procesu přerozdělování národního bohatství. Dohoda byla, jak Manda uvádí, že tam dohoda byla politickým mistrovstvím a cituje Jana Hrbána, člena předsednictva OVKSČ, který se vyjádřil, že ve srovnání s touto dohodou byl manifest 2000 slov jmenou písničkou. Jaká vlastně jednota nejbojovnějších odborů, intelektuálů, studentů a těch pracujících. To samozřejmě celý tady tenhle ten tlak vlastně vytvářel určitý protitlak ze strany těch konzervativců, který vlastně, jak jsem říkal, jim ta invaze vlastně pomohla se nějakým způsobem zvednout. A zároveň do toho v tom hrálo roli taky vznik federace, kdy vlastně došlo k vzniku České a Slovenské vlády, byla federální vláda Česká a Slovenská. A premiérem té České se stal Stanislav Rázl, který nebyl žádným velkým příznivcem společenské samosprávy. Měl. A jedním z místopředsedů byl Ladislav Adamec, který taky samosprávě příliš nefandil. A zároveň byli teda z dřívějška zavázaní, že se má předložit ten zákon o radách. Nicméně ta vláda česká, která byla zase výrazně konzervativnější než ta federální, tak vlastně přinesla svůj vlastní návrh o tom socialistickém podniku, který vlastně negoval veškerý vývoj k samosprávě v tom roce 68, vlastně se znovu vracel k té třetinové koncepci a zaměstnanci by tam měli v podstatě de facto jenom poradní hlas. Dále ten návrh české vlády měl zamezit radám, aby právě mohli volit ředitele, což byla vlastně klíčová věc, které vlastně získával podporu předtím. V praxi to pak znamenalo, že komisi, která by vybírala ředitele, by z 90% tvořili zástupci státu a hospodářské byrokracie. V důsledku návrhu české vlády, která získala také podporu slovenské vlády, z kterou by bylo základní konflikt, jestli se bude hlasovat o tom návrhu české vlády, nebo jestli se bude hlasovat o tom původním návrhu. Ten původní návrh měl širokou veřejnou podporu a podpořili i například Listy, nebo novým týdeníkem svazu spisovatelů. Například Jiří Kalupecký také v reakci na to napsal článek Všechno moc dělnickým radám. Rovněž také profesoři ekonomie z Univerzity Karlovy veřejně podpořili původní návrh proti návrhu české vlády. A je zajímavé, že dokonce i ředitelé podniků podle jednoho z výzkumů podpořili samosprávný model, nebo spíše než vrtošivých, nebo měli větší obavy z vrtošivých intervencí státu, než z intervencí těch rád. A i celá řada dalších výzkumů veřejného mínění z března 69 ukázali, že ten Rázlův návrh třetinové koncepce zastávalo pouze 11% dotázaných. 23 soudilo, že by rady měly být složené výlučně ze zaměstnanců daného podniku, 47% žádalo jejich většinové zastoupení. Čili vlastně, když načneme těch 47 a 23, tak je to ten podpora té samosprávné koncepce. Rovněž Česká rada odborových svazů plédovala za ten původní návrh a vlastně to celý tady ten tlak veřejnosti vedl k tomu, že vlastně ten Rázl jakoby prohrál a rozhodlo se o tom, že se bude hlasovat o té původní verzi. Nicméně už to bylo v podstatě Pyrrhovo vítězství, protože tím, že vlastně byla předložena i ta, nebo že se diskutovalo o té alternativní verzi, tak se celý ten proces schvalování zákona zpomalil. A zhruba ve stejnou chvíli, kdy se dohodlo, že se bude hlasovat teda o té původní verzi, tak byl Alexander Dubček zbaven nejvyšší funkce v KSČ, na jeho místo nastoupil Lucák. A vlastně začala normalizace, která vlastně celý ten koncept společenské samosprávy se zařízla. A které ironii, jakože právě Dubček oznámil, že harmonogram schvalování toho zákonu nebude dodržen a jeho schvalování se v podstatě odložilo na neurčito. V létě 69 pak česká vláda, která vlastně tomu původnímu návrhu vázala celou dobu klacky pod nohy, tak zredukovala význam rád jen na jejich symbolickou funkci. Ty pravomoce pak se staly jenom v podstatě konzultativní. Vytváření rad pak česká vláda přímo zakázala a neuznala ty, které byly vytvořeny po 15. květnu 69 a v létě 70 je pak zakázala úplně všechno. To bylo teda v jádru
takové jako představení těch debat, které vznikaly vlastně osudu koncepce té společenské samosprávy a těch rad pracujících. Podle mě to byl ojedinělý pokus, protože, jak jsem říkal vlastně v úvodu, došlo tam k určitému pokusu rozšířit demokracii nejenom do té roviny politické, ale zároveň i do té roviny ekonomické. Zároveň tam dochází k určitému vlastně to liberální pojetí demokracie má jakoby, vlastně založeno na tom, že politika nebo prostě stát je nějakým způsobem oddělen od občanské společnosti, tady vlastně dochází k určitému překonání tady toho, tady té jasné dichotomie. Zároveň dochází k určitému propojení skupin sociálních, které za normálních okolností by se nepropojily, nebo které se propojí velmi zácně, jako studenti, dělníci a intelektuálové, čili je to vlastně z hlediska dějin významný emancipační pokus a myslím si, že když slavíme rok 68, tak je dobře si tento emancipační pokus připomenout. Děkuji za pozornost.